Aikido pro každého je jedna z pražských škol Aikido, která sídlí kousek od metra Bořislavka a je tak dostupná pro všechny. Zaštiťuje ji Slovenská Aikido asociace. Styl, který učíme své studenty, vychází z učení japonského mistra Masatomiho Ikedy, sedmý dan Aikikai. Aikido pro každého je spolek, který se sformoval v průběhu léta 2012. Jeho zakládající členové mají dlouholeté zkušenosti se cvičením Aikido. Díky těmto zkušenostem si občanské sdružení stanovilo za cíl propagaci Aikido a poskytnutí výuky Aikido pro všechny zájemce bez rozdílu věku, pohlaví, názorů, příslušnosti či jiných omezení. Aikido je vhodné pro všechny cvičence bez rozdílu věku, pohlaví, fyzické zdatnosti a podobně. Proto u nás cvičí muži, ženy, malí i velcí, mladí, staří i děti. V našem klubu využíváme dokonale promyšlený metodický systém Masatomiho Ikedy, jehož součástí je i cvičení s tradičními japonskými zbraněmi. Tréninky jsou vždy pečlivě připraveny a přizpůsobeny technickým stupňům cvičících. I při dodržování japonské etikety se snažíme cvičit s úsměvem a starosti nechat mimo tatami. Cvičení Aikido je přeci radost. Vedoucím našeho oddílu je Richard, čtvrtý dan Aikikai. Vede tréninky pro pokročilé i pro začátečníky. Vede regionální i mezinárodní stáže. Je člen technické komise Slovenské asociace Aikido. Zabývá se komunikací školy s jinými dojo na mezinárodní úrovni. Předsedou spolku Aikido pro každého je Pavel, druhý dan Aikikai. Zabezpečuje činnost a chod dojo. Zabývá se administrativou, komunikací s jinými organizacemi, správou webových stránek a propagací naší školy. Vede tréninky pro začátečníky i pro pokročilé. Finanční stránku spolku a komunikaci se zájemci o cvičení zabezpečuje Marcelka, první Kiju. Vedoucím dětského oddílu je Kamil, první dám Aikikai. S výcvikem malých samurajů mu pomáhají Ivelin, Jana, Marcelka a Roman. Během celého roku jezdíme na národní i mezinárodní semináře pod vedením evropských i japonských učitelů. Také pořádáme dvakrát ročně pravidelné teambuildingy, kde se soustředíme na cvičení se zbraněmi Jo nebo Boken. Teambuildingy se konají po celé republice v létě i v zimě, v hale nebo venku pod širým nebem. Jak se k nám dostanete? Pokud pojedete autem, jeďte k zimnímu stadionu HC Hvězda na rozdílu 1. Pokud pojedete veřejnou dopravou, vydejte se od stanice metra Bořislavka směrem k zimnímu stadionu HC Hvězda a těsně před ním zahněte vpravo a pokračujte dále k tělocvičně.